17 Morganů s kolou. Tam za těma místníma chorvatskýma klukama s nima lovit ryby. Ty tady budeš chodit tam a zpátky, jako lev v kleci. A teď jde po těch schodech, to točí, jak jde po těch schodech a pak najednou a moře. Velký řízky na ten chleba. Kdy tam budem? Brečela jsem. Co jste to ty vole na té dovolený dělali všechno? Nebo... Jsme v pohodě? Jsme v pohodě. A je to zase tady. My vás vítáme u našeho podcastu. Začalo léto a tak jsme se rozhodli, že to i v takovém letním módu tak jako trochu pojmem. No, takový vlastně malý speciálek třeba na cesty. Pokud teď někam vyrážíte na dovolenou a jedete autem, tak jsme si říkali, že by tohle bylo, vlastně mohl být takový díl, kde se nás můžete dát do uší, nevím, v autě, ale místo rádia, místo nějaký vypalovačky, kterou se zvyklí poslouchat každý rok. Tak prostě my možná dneska zazpomínáme na nějaký naše dovči a můžeme to takhle pojmout jako společně. Nemůžeme být prostý teda dneska tolik, protože si to posloucháte s dětma v autě. Zdravíme celou rodinu samozřejmě. Díky moc, že jste u toho s náma. Díky, že nás odebíráte, že nás sledujete, a že nám píšete, jak na Instagramu, kde nás můžete sledovat, tak i na YouTube a na dalších podcastových aplikacích, kde si to můžete poslechnout. Tak díky moc, že jste s náma. Přejeme vám hezký léto. Jo, no. Doufám, že bude trošku teplejší než loni, protože pokud si dobře vzpomínám, tak loni to bylo extrémně propršený a my jsme tady zrovna včera s našima sousedama, s holkama jako debatovali o tom, jestli to letos bude stejný a trošku jsme se shodli na tom, že máme strach, že jo. A že zase jediný hezký léto bude na konci srpna, když bude začínat září a prostě to bude o ničem. Ale my jsme byli trošku pesimistický včera. Trošku depka, jo? Lehce depka. Jak to? No, tak prostě víš co. Takový matky na hřišti. Matky se sešly prostě. Tak jsme si postěžovali. Řekli jsme, že to léto bude stejně na prd a pak jsme šli zase všichni domů. Tady se spunktoval takový, jako říká se tomu pánský klub. Já tam teda bohužel nemůžu, ale tam se jako schází zase naopak otcové. A mě mrzí, že tam nemůžu být, protože bych chtěl vědět, co se tam právě řeší. Jsou to taky děti? My jsme se tam o tomhle taky včera bavili. O tom pánském klubu. No. A právě se kluci jakoby smáli. Oni říkají, ne, to Ondra, to my jsme mu taky chtěli říct, ale nepotkali jsme ho tady na hřišti. Jo, to je druhá věc, že já jsem nebyl v té skupině. Potkal jeden soused a říkal, jdeš v neděli. Kam? Jo. Ty tam nejseš v té skupině? Asi ne. No ale pozor, jo, mně se včera potom stalo úplně to stejný, kde jsem přesně, my jdeme ve středu, že jo, s našima tady sousedkama holkama. A říkala jsem, hej, jdeš taky? A kam? A já, ježišmarja, ne, přesně jsem v této situaci, kdy a ty z ní byl pár dní předtím, že jo, a já říkám, tyjo, hele, já jsem tu skupinu nezakládala a mě to tady říkali holky na hřišti, tak jako zjistím. A pak jsem se ptala a právě ta druhá skupina říká, ne, jasně, to je jenom prostě, jsme říkali, tam ještě doplníme ty další lidi. Takže to jako nebylo, protože takhle v téhle partě už jsme byli. A zrovna tohle je člověk, kterýho by určitě jako nechtěli nepozvat, protože jako je velkým strůjcem zábavy. A to určitě platí o tobě. No 100%, to jsem celý já, ahoj. Klaun Ondra. No ne, takže se včera opravdu ptali, jestli teda dorazíš. Já jsem říkala, že nevím, že to musíte domluvit s tebou a že podle mě vstáváš druhý den, takže nechci nic slibovat. Vstávám, ale i kdybych nevstával, tak budu hrát prostě, víš co, jakože já něco mám, hele, v pohodě. Nepozvali jste. Nepozvali. Trošku uražený. Já už něco mám. Takže zdravíme úplně všechny, kteří byli někdy vyčleněni z nějakých skupin. Určitě to dobře znáte. Ten pocit, když se něco děje a vy u toho nejste. No, je to takový blbý, no. Hlavně, když je to přímo takhle, jako vy. Tak co, nedělej, těšíš se? Nevím, o čem je řeč. A půjdeš teda, nebo ne? No, spíš ne. Ne? Spíš ne, si myslím. Trhněte si. Přesně, užijte si to. Stejně to bude o ničem. Já tam nebudu, bude to o ničem. Ne, tak tolik na úvod, doufám, že nás poslouchají sousedí, že teď už nás nepozvou vůbec nikam. Doufám, že nás posloucháte, vy, co jste nás nepozvali. Ne, takže my jsme rádi, že tady u toho jste. Tady z toho vás nevynecháme. Tohle to je takový jako díl, který, jak jsi říkala, je do auta. Vlastně možná někdo teď je na té cestě prostě na tu dovolenou. Jo? A klasika, myslím si, že pořád vede prostě Chorvatsko, že jo, a Itálie. Takže zdravíme všechny, co teďka prostě vyráží do Bibione. Mají těch 8,5 hodiny na té navigaci před sebou a vědí, že to prostě bude stát za to. Někdo jezdí na noc, někdo jezdí přes den. No to jo. A říkali jsme si, že trošku jako zavzpomínáme na to, jak to bylo, když jsme takhle jezdili my jako děti. Ty úplně, když si to řekl, že teď je někdo na té cestě, tak jsem si, první, co jsem si vybavila je, že když tam dojedeš po tom celém jako procesu teda,
jsou ty cvrčci, který slyšíš, když se potom otevřou ty dveře na tom jako finálním místě a slyšíš ten brutální nálož těch cvrčků. Tak to je první, co se mi vybaví, když se řekne Chorvatsko. Mně se hnedka vybaví, jak jsi jako čekal na ten moment, kdy poprvé uvidíš moře. Jo, a k tomu mám potom super příběh, protože my jsme tam měli úplně speciální samozřejmě. No tak, takže vaše rodina to má vždycky speciální. A tohle fakt mám jako, tohle ani podle mě nemám z videí, protože my jsme měli spoustu jako videí z těch dovolených, že spoustu z toho si budu pamatovat díky tomu. Ale tohle je takový moment, který naši prostě vytvořili a ten se milovala. Ale k tomu asi trošičku později, pojďme si nejdřív asi shrnout ten uplynulý týden ještě, protože k němu se tady váže i můj artefakt a já bych na to nerada zapomněla. Jo, dostaneme se k tomu jenom jako hnedka první věc, na kterou jsem si vzpomněl, vždycky jsme přijížděli do Chorvatska. tak táta, my jsme jezdili ještě s mým kamarádem a oni pak zase jeho rodina vzala jako mě na tu dovolenou a táta prostě jel fakt jako pomalu. Tak to má doteď, jo? To má doteď. A on říkal, jako, užívejte si to, tam bude hrozný teplo, tady jste v klimatizovaném autě. A my úplně, ty vole, tati, jako, my už chceme být u toho moře. Prostě. Jsem na dovolenou. Já jsem v tom klimatizovaném autě už 9 hodin, už to fakt nebaví. Jako. Takže, tak k tomu se dostaneme, pojďme na artefakt týdne. Tak to hele, tak ho vyndej, pojď. Mám já začít? Jo. Ty jo, lidi, ono to je trošku se zpožděním, jo. Teď to pochopíte proč, protože už je to trošku tabu, já to vytáhnu znova. Eva Farná. To je Kelly Mix koncertu, jo. Bohyně, ale ne fakt. Jako ty jsi tam nebyl. Ale... ne, počkej, ty jsi tam nebyl a potom, co já jsem přišla, protože mě tam vytáhla kamarádka, měla lístek navíc, protože jiná její kamarádka nemohla, jinak bych se tam ani nedostala, prostě budu jí vděčná do konce života, že jsem tohle mohla vědět, ale teď se nedělám srandu. Jakože fakt show světového formátu. No a víš moc dobře, že když jsme byli na super koncertu, že o tom fakt mluvíme i po letech, tak si myslím, že tohle bude koncert, o kterém budu jenom já mluvit po letech. Ne, o tom jako takhle. Já mám pocit, že jsem na tom koncertě taky byl, protože člověk, když otevřel sociální sítě, jak neviděl nic jiného. To je pravda. V ty dny okolo těch 3 koncertů. No a bylo to prostě fakt geniální. Já jsem říkala, že jestli jediný koncert, který si myslím, že za mě byl větší zážitek, jsou Coldplay, ale zase mluvíme o světovém formátu a plus Coldplay tam mají tu obrovskou přidanou hodnotu té techniky, těch náramků, kdy vlastně ta atmosféra se vykresluje po celou dobu koncertu a ty jsi toho jakoby součástí. Prostě co ty světýlka neudělají. Ale jo, je to tak, jako vlastně to tak, kdyby tam ty světýlka nebyly, tak bych řekla, že to bylo úplně na stejný úrovni. No, jako je vidět, že tu laťku nasadila hodně vysoko. Vysoko a hlavně jakoby jenom, abych to tak jako shrnula, jestli můžu, tak co mě na tom nejvíc bavilo, bylo, jak byla autentická, jak byla pokorná. Mě prostě strašně uní, jako já jí věřím každý pocit, každou emoci, kterou tam jako dala najevo během toho koncertu, tak jsem jí to věřila, že jsem si nemyslela, že to je nějaký kalkul, že to je nacvičený, prostě, že tu větu tam má každý koncert, možná jo, protože jsem viděla jenom jeden, ale prostě jsem jí věřila úplně každou vteřinu. A strašně se mi líbila třeba pasáž, my jsme se o tom bavili tady už dneska, že se prostě nebojí se zvednutou hlavou jít a říct, mám spoustu hejtrů, použít to do toho, uprostřed písničky, dát jenom instrumentál, za ní na obřím pódiu, prostě na obří ledce se začnou spouštět ty hejty, někdo to tam ještě čte, takže ona to znova slyší po kolikátý, to už musela slyšet, ty věty, které prostě musí tady někde jako taky ranit, to stejně stará holka, jako jsme my, prostě, borok, starší. Takže mladá holka. Takže mladá holka. A teď ona jde se styčenou hlavou, s tím obřím sebevědomím, který v tu chvíli má, a vidíš jenom z toho pohledu. Ona k tomu neříká vůbec nic. Jenom můžete si jako takhle, já jsem tady prodala 3 Edeny, já jsem první holka z československé scény, co tohle to dokázala. A nejmladší. No tak, když je jediná, tak je i nejmladší. ale prostě, a to mě na tom bavilo a říkala jsem si, yes, prostě, jsi dobrá a všechno jsem jí to věřila, brečela jsem a hele, tak bylo to geniální. Pojďme to udělat taky. Já koupím nějaký projektor a tady budu všechny ty hejty, co jsme našli u nás na podcastu, tak se tady budeme promítat, ty tady budeš chodit tam a zpátky, jako lev v kleci. A všechny vás sežeru. Kdo napíše možkový komentář. No ne, to sežere mě, že jo, potom. Takže,
No jenom jsem chtěla říct, že to byl prostě fakt úžasný zážitek. Hele, bylo to super, mně se to taky vlastně hrozně líbilo, protože Bára přišla tak nadšená, že mě jakoby nutila jít na ten třetí koncert a vlastně jakoby hledala někoho, kdo by šel se mnou, takže ona prostě jakoby vyhledávala někoho na rande se mnou, nikdo se nenašel samozřejmě, tady, jo. To je druhá věc, takže jsem na tom koncertu nebyl, ale vlastně jako z koncertu Farný se stala taková jakoby seznamka. Ale ne, tak já jsem ti nehledala ženskou, já jsem říkala, tak vem tohle kamaráda. To asi by nešel, ten by asi nešel. Ty se jako do toho za stolik nehrnou, tak já tě nebudu nutit chodit na koncert, ale jako přišel si o hodně. Ale fakt. No rozumím, jako z toho, co jsem viděl, minimálně na sítích, tak teda klobouk dolů. Tak to jsme jenom chtěli dát takový shoutout. Oh, yeah. Tak počkej, ale vlastně jako na cestě do Chorvatska, někdo možná teďka poslouchá náš podcast, ale ta cesta je dlouhá, že jo, tak potom bude třeba poslouchat novou desku Evy. Yes, ADHD tak pop, to už tam máš teda jako nějaký favority, jo? No ne, tak favority, to je název toho alba, je stejný jako písnička, kterou ona tam zpívala den předtím, než vyšla. To já jsem byla na tom nedělním koncertu, na tom druhém. A ADHD pop je to pro mladý lidi prostě pecka, no. Je to super, dejte si to. Potom až doposloucháte podcast, ne teď. Jo, cesta je dlouhá, takže zvládnete v oboje. Já jsem si tady vzal takový platíčko léků jako artefakt tohoto týdne. Ještě jich tam pár je, nějaký už jsem vyzobal, nebo takhle zobeme to společně, jsou to homeopatika. Ano. A vrátíme se k tomu za chvilku? Jak chceš. Tak dobře. Být. Tak jenom, že taková jako zobačka tady. Možná si zobnu i během natáčení. Počkej, abys to nepřezobal zase. Abych byl v klidu. No a jinak, když teda vezmeme ten uplynulý týden, tak... Jo, super, mě tiká tady levej spod, takoby vpravo red. Mě oko. Jo? No. A spánek. Tak mi cuká dole vpravo red. A už je to asi jako 5. den. Jsem si říkal, už si jako zvyknu, člověk se zvykne na všechno. Ty už tam třeba měsíc? Jo, no vidíš. Já si totiž myslím, že se jako ventilujou ty situace a nervy, když se to jako snažíš udržet na uzdě, tak potom někudy musí to napětí jít ven. Tak u mě si to tělo zvolilo tady ten koutek a tadyhle, prostě to na obličeji, blbý, no, mě takhle se dělá v obličeji celý den, vypadám jak magor. A já si myslím, že to jako na první dobrou třeba potom není vidět, ale já to samozřejmě cítím. To si myslíš jenom? Je to vidět, sakra. No, tak jako byl to zase klasicky jako týden nahoru dolů, že jo. Můžeme tady zavzpomínat na to, jak jsem trošičku vytek. Jo, chceš? Jo, můžem. Teď? Ježíš, tak jo, tak pojď. No prostě znáte to, někdy ty nervy rupnou. Zdravíme vaše děti do zádu, jestli poslouchají teďka taky na zadní sedačce. Jste úplně úžasný, ale občas prostě je to nervově náročnější. Tak jsem prostě nějakým způsobem to jako nezvlád. Šel jsem se trošičku vyřvat vedle do pokojíčku. Teď přidejte tomuhle příběhu, Ondra, hrozně jakoby... Já přidávám na příběhách a ty ubíráš. Jo. Trošku. Takže pojď říct, jak to bylo. No, se řval jsem jak pavián. Vedle jsem tam jako mlátil do postele, kopal do věcí. Tak, oblíkneme si botičky a půjdeme do skupinky, jo? Vezmu klíče a vedle v tom pokoji. No, takže... No a jelikož už jsme to tady taky zmiňovali, že posloucháme, že jo, podcast Vlaďky Bartákový a její jako webináře a podobně, tak jsme pak jeli do té skupinky a říkám, Barče, prosím tě, ty máš teďka to, viď, ten přístup na tu prodlouženou verzi toho dílu o té agresi u rodičů. Mohl bych si to jenom poslechnout? Pošleš mi přístupový kódy? Já jsem se jako takhle, já jsem jako během toho, co jsem se tam jako trošku zhroutil, tak jsem Vlaďku poslal několikrát do prdele, ale teď už bych zase chtěl ten její webinář, prosím. Já jsem si říká, to je prostě nejlepší reklama tady pro tuhle terapeutku. Já tam úplně... Vláčka Bartáková jdi do... Mohla bys mi prosím tě poslat přístupy na její Hero? I když už se zase jako uklidníš. A hlavně o tom vzteku rodičovským, to bych si chtěl poslechnout. To já jsem, fakt, to mě úplně podlomilo kolena. Říkám, jasně, pošlu ti to a tohle prostě jí musíme poslat nahrát vzkaz, ale děkujeme moc, je to jako funguje to. Takže pojďme dát nějaký jakoby zhodnocení toho týdne, dávám 7. To jsi docela vysoko vlastně. No teď říkám, jako já už jsem si na tiky zvyknul, ty výbuchy, jak už tak nějak zpracuješ.
A hodně zobu to platíčko mám tady zase, že hodně zobu ty prášničky. Tak já dávám 6. Dobře. Já se teď jako necítím úplně ve svém nejlepším zazdrojovaném já a cítím na sobě, že jsem na takové jako hranici toho, kdy to může dopadnout podle mě docela blbě, jako, že možná už nevylezu z té postele vedle. Ale zatím furt se jako vždycky seberu a zase řeknu, to zvládnu. A večer zase to prostě nějak ne to. Takže já spíš dávám 6, no, zase nepůjdem úplně do extrému nízkýho, ale je to teď trošku... Váš spokometr je určitě vystřelený na 10, protože máte před sebou celý léto, máte před sebou tu dovolenou, vidina toho, že prostě jako na chvilku si odpočinete, i když jako ta dovolená už není tak úplně dovolená, že jo? To známe. Je to jiný. No tak třeba někdo jede jenom ve dvojici a bude to krásná dovolená. No jasně, ale my vám to přejeme, samozřejmě. My před sebou žádnou dovolenou naplánovanou nemáme, takže my vám to velmi přejeme z celého srdce. Ať si to užijete. Tak my jsme měli dlouhou dovolenou v lednu, takže z toho důvodu jsme nic neplánovali na léto. Z toho my čerpáme. Přesně. A možná jako po létě někam vyrazíme na chvilku. No já jsem chtěla říct, že pokud právě teď lidi vyrazili na tu dovolenou, tak si myslím, že x spokometr rozhodně není na 10. No. Protože si představ, jak to vypadá těsně předtím, než odjíždíš. Jo? Máš pocit, že máš všechno zbalený a ten den prostě, buď ráno nebo večer, těsně předtím podle toho, kdy vyjíždíte, že jo? Přichází ta část toho, jak já vždycky balím někam a říkám tak, ještě už jen tohle. A je to hodina ještě prostě příprav. No, tak teď si představ, když je to třeba na 2-3 týdny, nebo já to už se asi nejezdí takhle dlouho, ale na 2 týdny prostě do Chorvatska třeba. No hlavně jako je to náročný jak pro chlapa, tak pro ženskou, že jo? Chlap prostě musí zbalit sám sebe a to je všechno. No a teď si vem kolik. A ženská všechno okolo. Ten rozdíl, prostě kolik toho musí jako ta žena z té hlavy dostat do toho kufru. No. To je strašně moc věcí. No a nejenom do toho kufru, ale do tašky s jídlem třeba ještě, kterou pak ten chlap nechá doma, že jo? Jo, dobrý, prosím tě. Tak jsem jednou zapomněl, jednou jsem zapomněl. Já jsem do 12:30 do rána prostě připravovala jídlo na výlet a ono nechá v lednici potom, druhý den. Chápete to? No, tak ať je trošku jako uleželý. Bylo dobrý, že jsme se vrátili. No nakonec bys to stejně ani nesnídlo, takže to bylo v pohodě. Teď mi zase cuká oko, ale... to je při té vzpomínce. Má to být takový letní pohodový díl, nebo je z toho úplně vycukaný speciál. No ne, pojďme zazpomínat na ty naše dovči. Já se jako na to strašně těším, protože cesta Fabii do Chorvatska miluju. Jezdili jsme ve 4, já mám staršího bráchu o 6 let, to znamená, že jestli někdo měl to hezký místo nahoře, že ležel na té sedačce a někdo ležel u těch nohou, tak dokáže si představit, kdo to byl, že jo? Prostě brácha nahoře. A ty jsi ležel pod sedačkama na zemi? Jasně. Tak mamka mi to tam vždycky jako vystlala hezky. Jako já to dneska vůbec z dnešního pohledu nechápu, ale já si dneska nedokážu představit, že někam jedeš a že nejseš připoutaný. No právě to jako teď by mě úplně hrklo, protože to my jsme nedělali tohle. To jako fakt ne? Ne. Já si úplně to vidím, jak prostě tam ležím u těch nohou, mám to tam vystlaný. Brácha leží opatrovejšak na palandě, jsme tam prostě vzadu. A jedeme do Chorvatska na noc, táta celou noc řídí, vždycky po cestě... Ani nestřídali? Ne, jenom se vždycky se jednou zastavilo, že si táta dal jako na půl hoďky si ducnul a ráno jsme byli v Chorvatsku. Ty krásno, moc se nestaví, že jo. Svačina je prostě v autě. My jsme si říkali, že sem vezmeme pár rekvizit, ale nechcem tím otravovat, jako, protože vy toho máte plný kufr určitě. No, to je ale mohli jsme sem vzít jako řízky a lobal. Mohli jsme tady žvejkat od toho řízeček s chlebíkem a kyselou okurkou. Tenkrát jsem to nesnášela a teď mi to přijde jako úplně ultra nostalgicky. Já bych bez toho do Chorvatska nejel. Bez řízků. No tak taky, když jsme spolu pak jeli na první dovolenou autem do Itálie, tak jsem udělala řízky, co myslíte? Takový maličkatý, úplně trošku jako jiný, asi než dělávali naši, dělali takový ty velký řízky na ten chleba a já jsem dělala mini řízečky naložený v jogurtu s provencálským kořením a tak se to jakoby jedlo. To už je hodně fancy. To už je trošku fancy varianta, to je řízek 21. století, ne, tak jsme ještě z těch 90. Tam jsem pochopil, že si tě prostě musím vzít, jakmile prostě na první cestě do Itálie si připravila řízky. Ale pozor, to bylo moc hezký. Ale tu chci. To bylo moc hezký, protože my jsme tam jeli na naše první výročí a u toho mekáče tenkrát ty jsi tam šel pro muffin a sehnal nějakou svíčku a nějak jsme tam jako... No, v kufru auta, jsme si otevřeli kufr, sedli jsme si.
A sfoukli jsme si první svíčku na naše výročí, viď? No a slavili jsme. To bylo dobrý. A jelo se do Itálie. Jelo se do Itálie. To bylo skvělý, no. No a dneska je to jiný, že jo? Dneska prostě posloucháte podcast, pustíte si album, jakýkoliv. Dřív jedna kazeta. Prostě. Ale já a ta jsem se ji furt milovala. otáčela, že jo? Já jsem ji milovala. A nebo CDčka. Co jste měli vy? Pamatuješ si to? Myslím, že tam byl... CDčka asi ještě ne. Jo, s našima už byly CDčka, to už jako jsem byl trochu starší, ale kazety byly, když jsem jezdil s babičkou a s dědou. A to byl suchý šlitr. Mm-hmm. To jelo jako, na okně seděla kočka, ale jako x hodin tam seděla ta kočka. Jako fakt dlouho. Už jsem myslel jako, že mi z toho bouchne hlava, ale nic jiného nebylo, že jo. My jsme poslouchali kazetu, která se poslouchala zásadně jenom po cestě na dovolenou. Mm-hmm. A to byly písničky z kapely mýho táty. No jo, tak ty jsi měla hlavní hvězdu za volantem. A to myslím, že se ta kapela, myslím, se jmenovala Rockets, podle mě to bylo 87, protože Rockets 87. Protože když byl brácha malej, tak táta tam hrál, takže to tak odpovídá. A ještě potom hrál teda v jiný kapele. Ještě jinak. To bylo ono. To bylo ono. To bylo s Ivo Pešákem. A jak se jmenuje ta legendární písnička, kterou já se nikdy nemůžu zapamatovat a vždycky chci, abyste mi ji zaspívali? Bramborový salát? A nebo Brigáda. Brigáda. Jak to je? Pardon. V dálnici. Tohle je hrozný. Teď zpíváme písničku, kterou si nikdo s námi nemůžete zaspívat, protože nechci se dotknout tvýho táty a jeho kapely, ale myslím, že tu písničku teď aktuálně nikdo z našich posluchačů nezná. Možná jednou začnu vydělávat po dálnici. Počkej, půjdu zase na brigádu, do sadu, stále utužím, co potřebuju, tak něco, ale my to můžeme pustit, protože to je na YouTube. No výborně. Hele, tak to, až doposloucháte náš podcast, tak si dejte tohleto. Přesně tak. Dejte si brigádu. No a Bramborový salát, tam byly prostě takovýhle písničky, já jsem je milovala a my jsme na tu dovolenou jezdili prostě ještě se Strejdou, což byl, ne Strejda, ale kamarád táty, že jo, z té kapely. A ten jako seděl mezi váma s bráchou? No jasně, já, brácha, táta, mama, Strejda. Ne, to by bylo... Ne, my jsme měli větší auto a dřív, hele takhle jo, u nás to bylo trošku jinak. My jsme jezdili na dovolený... Vy jste zase trošku jiný prostě, jako vždycky. My jsme jezdili od mýho 1 roku na dovolený. A naši si pamatujou, kolik mi bylo na jaký dovolený podle toho, jak ty dovolený šly za sebou, protože se to podle toho počítá. 1 rok Itálie, 2. rok Tyva, 3. rok na Krku. Takhle oni to vždycky vyjmenovali, já už taky pamatuju. A jeli jsme, když mi byl rok, tak jsme jeli třeba 4 autama, ta měla půlka rodiny prostě. A my měli velkou rodinu. 4 autama a to byla půlka rodiny. Ty kráso, jako tohle miluju, to vyprávění, když ti byl rok a jeli jste do Itálie nebo do Chorvatska. Na jich, ale. Ty, já si to dneska nedokážu představit, že jako my jedeme s holkama na nákup a já myslím, že to nevydržím. No, že si prostřelíš hlavu, a že s nima, jako, že s tebou jeli. A ještě to mamka popisuje jako, no, my jsme o ní ani nevěděli. No, ona si četla. Já jsem si četla, no. Jo. A tu knížku, jo, jasně, je ti rok, tak si čteš. Tu knížku, kterou jsem si četla, jsme teď před 14 dněma si tam četli s holkama našima. To je knížka, která má normální stránky, ne takový ty pevný, jako je úplně potrhaná, jo? To zase jako nebudu tvrdit, že ne, ale prostě do dneška existuje a já tam opravdu existuje video, kde já sedím v této obří sedačce, mám tuhletu knížku a listuju si tam, znám všechny ty básničky nazpaměť a byl mi prostě roka, nebo to blbost, 2,5, tak jak holkám teď. Jak to, že se tohle nepodědilo? Jako? To se nepodědilo, no nevím. Tak protože tam se mnou vzadu seděl o 9 let starší brácha a trošku mě taky jako zabavoval. Animátor, přesně. Tak jako vem si to, když jedeš s holkama vzadu v autě, tak taky je to jako klidnější, než když tam jsou oni sami, že jo? Že se tam nudí. No jasně. Věřím, že vy se teďka po cestě nenudíte. No, protože nás posloucháte. My to pořád jako vlastně směřujeme k tomu, že si to pouštíte v tom autě jako po té cestě na tu dovolenou. Možná to posloucháte někde úplně jinde. Tak jenom si to ale představte, protože jste to podle mě zažili. Skoro každá česká rodina si myslím, že tohle to má za sebou. Tu tradiční českou klasickou cestu do Chorvatska. Tak si můžeme společně zavzpomínat. My jsme jezdili takhle ve větším počtu a potom postupem času, že se to snížilo a potom to hlavní jako jádro byli moji rodiče, brácha a pak právě teta se Strejdou a jejich syn. Mm-hmm. A jezdilo se 2 autama a naši pak koupili velkýho Espajze, který byl 8místnej, takže už jsme jezdili všichni společně a já s tím synem tety se Strejdou prostě, což byla moje první dětská láska. Já jsem ve 3 letech si dupla, vezmu si ho a hotovo.
promiň. V pohodě. Taky vždycky, když tam přijedu na návštěvu, tak si to děláme srandu. Je pravda, že... říkám sorry, no, tak já jsem nakonec jsem si ji vzal já, pardon. Je pravda, že jeho žena, když jí požádal o ruku, tak mi psala, já jsem byla tenkrát v Americe, jestli se ho může vzít, jestli je to v pohodě. Takže to je taková jako věc, která tou rodinou prostupuje až do dnešní doby. A my jsme seděli na těch místech úplně vzadu, kde je nejméně místa, že jo, prostor na nohy. A mezi náma, si pamatuju, byla vždycky krabice s nafukovacím člunem. Mezi námi vždycky to se byla... prostě vozí všechno, že jo? Všechno. A všechno. pozor. To auto je narvaný postrop, prostě, jak sedí na té silnici. A my měli vozejk, protože tam nebylo kam dát ty věci. Jasně, no. Ale v tom vozejku bylo úplně, ale úplně všechno. Včetně jídla my jsme jeli na 3 týdny. No. Na 3 týdny tam prostě máma s tetou udělali jakoby jídelníček, měli napsaný co? Zmražený maso, prostě plnej. Ten ten vozejk. A samozřejmě to se nesmělo převážet přes hranice, žádný jídlo, žádný maso. Pašeráci. No tak teď už to doufám můžu říct, jakoby teď už asi nikdo nás to doufám nemůže jakoby zpětně, ale tam prostě byly v těch ledničkách, bylo maso, to kdyby prostě někdo otevřel tenhle ten vozejk, tak jako já vůbec nevím, co by se stalo. Najet by se. No to, určitě by neměl hlad. Ale celá ta celnice by tam měla jako na 3 týdny vystaráno, protože to bylo neskutečný. A do toho samozřejmě řízky, že jo, to bylo jasný. A vlastně to porovnání dneska, my když jsme někam jeli, tak vlastně moc jsme toho nebrali, spolíháš na to, že všechno si pořídíš tam, že jo. Kartou, my ani nejezdíme už s hotovostí. No, to je nejhorší a to teda jako, to si myslím, že už neuděláme po zkušenosti v Turecku, kde jsem tam lítal prostě po bankomatech v tom vedru a samozřejmě nikde to nefungovalo. No. Takže hotovost. Některé ty věci jako zůstaly. Jo, jako že to, co se dřív dělalo, tak je fajn si jako nechat i do dnešní doby. Jo, třeba brát hotovost na dovolenou, to je pravda. Nebo ty řízky. Já si ještě taky pamatuju, jak se vždycky zastavovala na těch odpočívadlech. A přesně jako nikdo nešel na benzínku si koupit párek v rohlíku. Protože máš přece nabalený ty řízky, jako neexistuje, že bys to nesnědlo, že? Jako... Takže my jsme seděli... Já si hlavně dokážu představit ten pohled té mámy nebo táty. Že jakoby plný auto jídla a ty si koupíš něco na benzínce. No to se úplně zbláznil. To se úplně zbláznil. Jako, tak protože v tu chvíli jako mrháš jejich časem. Máme časem, která smažila řízky do 1 do rána, chápeš? Já už z toho pohledu té matky to jako znám, že jo? Takže to prostě nemůžeš se dovolit. Pokud ty táta nezapomene. A já si normálně dokonce dokážu vybavit tu krabičku, ve který jsi to vozil. Taková kovová krabička, v tom to tam bylo naskládaný, k tomu ten chlebík prostě, šumavá hezky, že jo? Kyselá okurka a já jsem seděla na víku toho kufru, teda, protože to furt říkám špatně, toho vozejku, to měl žlutý víko, ten vozejk. A na tom sedí ta 2letá barunka s tím řízkem, že jo? Ty krásové 2 letech tam tlačí Šumavu. No, to by koukali doktoři. Tak ten chleba asi podle mě lepší než ten řízek. Ale tyjo, to si prostě vybavu, to bylo skvělý. Jo, to byla pecka, no. Tak nám klidně napište vaše zážitky, jestli na to taky rádi vzpomínáte, protože to fakt jako dneska už je retro. No a vy jste potom jezdili s tím kamarádem, tak to už zase bylo trošku něco jiného, ne? To 100%, to bylo úplně jiný. Tak tam už to bylo o tom, že jsme byli puberťáci, že jo. Takže my jsme prostě jako chtěli jsme mít hlavně jako klid od rodičů a čím méně času s nima, tím líp. A to je taky, ale zároveň to pořád bylo takový to, že vždycky s nima nějaký čas trávíš a vlastně jakože, já jsem nikdy nebyl takový, jako že bych se úplně jako stranil, to ne. Ale prostě je to takový to, jo, jsme s váma na večeři a my už půjdeme. My už půjdeme na pokoj. Jsme měli sami pokoj, že jo. No a nešli jste na pokoj? No, nešli. To jsme pamatuju, že jsme vždycky měli takový ty pásky, že jo. A buď máš nějakou barvu, jsi dospělej, nebo máš nějakou jinou. A já jsem jako o chvilku starší, takže já jsem už měl tu dospěláckou a on ne, takže jsme to vždycky otáčeli nějak, aby to jako vypadalo, že máme oba dospěláckou, že jo. A teď tam prostě nechtěli jsme chodit několikrát pro to pití, tak vím, že jsme jednou přišli na ten bar a říkáme 17 Morganů s kolou. A ten barman na nás koukal jako dobře, takže nám dal takový ten tác, no co jasně, víš, to kulatý. Celý to vyskládal těma a my prostě jsme s tím šli. A vy se tam jezdili, když už vám bylo 18, jo? No, jemu bylo vlastně 17 a za 2 týdny 18 a mně bylo 18. Ale jezdili jsme tam i roky předtím a to jsme to nějak jako vždycky pitlíkovali, že prostě... Taky jste se k tomu vždycky nějak dostali, že jo? Vždycky to nějak uděláš. Samozřejmě nikoho nenabádáme, prosím vás.
Ne, alkohol pod 18 se nepije. Děti vzadu neposlouchejte teďka. Ne, přesně tak. Já jsem naposledy takhle s našima, kromě teď dovolený, jako když už jsme je vzali jako hlídací babičku s dědou, byla v tom Chorvatsku, když mi bylo 12. A to už tam nebyl brácha s tím kamarádem, že jo? Protože no takhle my jsme jezdili taky, že jo? Prostě. No. A to jsem tam už byla jenom já s nima, ale najednou ze mě už byla ta slečna. Mm-hmm. Ty krása, to byla cesta. To mi mamka doteď vypráví, jak já jsem tam prostě na dálnici přes okýnko, no prostě dálnice a taky jako ty auta tak nějak jedou furt všichni pospolu, že jo. A já jsem vedle v autě, prostě byli nějaký mladý kluci, že jo. Tak já v těch 12 úplně rudá, protože oni na mě dělali vočka a já na ně taky, že jo. Mamka úplně hotová ze mě, říká, Baruno, prostě ti 12. Takže furt, a já jsem se vždycky podívala a teď oni to a já záchvaty smíchu z toho, že oni tam na mě koukají, no prostě strašný, jo. A pak ještě vypráví jednu věc, to já si nepamatuju, já si víc pamatuju když tam jezdil z brácha a ten kamarád, než když jsem byla starší, ale jedna ještě taková vzpomínka mi utkvěla. Měla jsem takový šaty koupený a mamka je rozpárala a udělala z nich jako crop top a sukni. A já v těch 12 už jsem měla prsa. Jsem začala být holka docela brzo, jako tady v tom směru. Dobře. Ale že měla jsem prostě prsa úplně plochý břicho, prostě fakt si myslím, že jako docela hezká holka, ale jako furt bylo 12. Jako teď. No, přesně. Jako teď. A teď jsem vyšla, že jo, teď jsem se trošku jako namalovala a teď jsem přišla tam mezi ty ostatní a táta na mě tak kouká a říká, kam jdeš? A já, na molo. A šla jsem na molo. Sama. V těch 12 sama. Jo, tam za těma místníma chorvatskýma klukama s nima lovit ryby. No, tak to nás čekají pěkný příběhy ještě. No, tak si budou holky po tobě. No, tak to prostě si vůbec nemám představit, že by něco takového v dnešní době jako šlo. No, to nás asi čeká jako ještě za dlouho, to si teďka nedokážu představit, já si ještě ani nedokážu představit tu cestu, jako že bychom absolvovali teďka do Chorvatska. Protože někdo to jede tak s malýma dětma, že to má na etapy, že jo, my jsme se do tohohle teda ještě nepustili. No. A myslím si, že nás to čeká právě, až budou holky trošičku větší, ale uvidíme. A nebo bychom museli na tu dovču pořídit auto, kde já můžu opravdu sedět s nima vzadu a dělat jim tam toho animátora. Protože takhle my tam prostě nevejdeme. No. Bohužel. No, každopádně, jestli jste teďka právě v tom autě, nebo jste absolvovali už tu cestu, máte ji třeba za sebou, nebo vás čeká cesta zpátky, nebo prostě dovolená už byla, to je jedno, tak máme tady takovou jako minihru. Jo, schválně, kolik získáte bodů. Prosím vás, řidič jenom ať reaguje, jo, ať nepočítá, ať pořád drží, jako když tak ruce na volantu. To buďte tak hodný, to dodržme, ale jinak můžete hrát a uvidíme, kolik budete mít bodů. A je to pár jednoduchých otázek, když odpovíte, že jako jo, tak máte bod. Jasně. Jo. A uvidíme, kolik bodů budete mít. Tak můžeme to hrát jakoby na tobě. Dobře. Vzpomeň si, jste jezdili. Tak jdeme na to. Počítám. Takže jedete do Chorvatska. Nebo do Itálie. Nebo do Itálie. Máte v autě řízky nebo něco tomu podobný? Ano. No, tak to je asi jasný, že jo. Máte víc jídla než oblečení? Ano. Vaše rodina 100%. Rozhodně. Někdo už řekl větu, proč jsme toho vzali tolik? Ano. Každý rok. Dítě už se zeptalo, kdy tam budem? To jsem byla určitě já. Ale to se jako většinou ptá to dítě jako po tom, co vyjedeš. Jo, no. A teď ten táta vždycky, jo, už tam budem. Jo, za chvilku. A dneska už to nejde, protože vidíš tu navigaci, vidíš dojezd, že jo? Ale dřív byla prostě papírová mapa. Jo. K tomu se dostaneme. Papírová mapa, to je taky téma. Jdeme dál. Rodič už odpověděl za chvilku, i když zbývá asi 700 kilometrů. Táta. No, tak zdravíme. Tchána. Někdo už rozlil pití. To jsem určitě byla taky já. Někdo má nohu na cizím batohu. Ne, já tam měla nohy na té bedně od toho nafukovacího člunu. To se počítá? Asi ne. No, tak ať aspoň jeden bod Dobře, nemáš. nemám. Jako. Už proběhla hádka o klimatizaci. Ne, my neměli klimatizaci v tom autě. To byly těžký časy. Bylo otevřený okýnko. To se prostě jenom větralo, no. Ty, úplně, já to No úplně vidím, jak jsem spocený. A táta z toho, jak se větralo, tak mu normálně ta půlka obličeje přestala fungovat. Vrátíme se k tomu, jo? Držte to, prosím vás. Tohle chci ještě slyšet. tady ta. Máte v autě mokré ubrousky, které nikdo nemůže najít?
To se podle mě nedělalo v té době. Asi ne, viď. Ale něco si musel mít sebou, čím utíráš Normální tu ubrousky. katastrofu, že jo? Normální ubrousky, který byl nasáklý tím volem od těch řízků, že jo? Prostě se používalo cokoliv pak už. Už někdo tajně vytáhl sladkost, která měla být až potom. Tohle si dáme až potom. Jo, tak to určitě. Jak máš dítě v autě, tak sladkost je určitě dřív, než měla být. Kolik máš bodů? 7. Co No. jsme? Tak pozor, gratulujeme. Jo. Gratulujeme ti, Báro. 7 až 10 bodů. Právě prožíváte plnohodnotný český přesun k Jadranu. Děkuji. Jsme v tom s vámi. Jste v pohodě. Kdo měl od 6 bodů ke 3, tak je v normě. Prostě dovolená začala, tak jak to bývá. Kdo měl jenom 2 body nebo žádný, tak není Čech, to za prvý. A prostě nejedete k moři, nevím, prostě tohle nikdo nezažil. Já si myslím, že nikdo nemohl mít míň než 2 body. Hele, měli jste na těch dovolených jakoby kameru? Že jste natáčeli prostě vlogy? Nebo to u vás nejelo? Děkuju, že to říkáš, protože já jsem tady v našich poznámkách k tomuhle dílu viděl, že si tam Bára napsala domácí kamera. Což může znít. A fakt jsem se zhrozil, co jste to ty vole na té dovolený dělali všechno? Nebo to nějaká poznámka mamky? Jako bude tady nějaká jako vzpomínka na to, když děti usnuly, nebo jako... No a to teď nedávno vzpomínala na to, jak to pamatuješ, jsme se o tom bavili, jak to dělali, že si různě střídali ty místnosti prostě bez dětí a tak s těma takový to, že známejma. jeden pokoj, nebo jeden apartmán je i s dětskýma pokojema a druhý apartmán je bez, takže dospělí se tam střídali v tom bez. A různě ze strany si prostě s těma známýma ťukali na okýnko a tak to mě máma zabije, že jsem to tady prozradila teď. Promiň. Takže zdravíme Tchána, který má spadlou půlku obličeje. A máma, ke který jsme se dostali přes domácí kameru. A tak promiň, máma byla stejně stará jako já v té době, kdy jsme takhle jeli do toho Chorvatska. Takže mladá. Ano. Víš, když si řekneš, to jsou rodiče, ale moje mamka měla mě ve stejném věku jako já holky, takže to vždycky musím jako brát, že teď je tam věc, kdy jedeme na tu dovolenou, takže to úplně chápu, jenom mi to přijde divný, že už teď jí není. K tomu měla jakoby o 9 let staršího syna, že? No jasně. Takže ona začala jako, tak v té době prostě bylo to jiný. No. Jo, bylo. To spíš by bylo divný, kdyby měla mě až jakoby ve 30 prostě. Ale my jsme, táta, když já jsem se narodila, tak koupili kameru. Promiň, já ho furt vidím se spadlou půlkou ksichtu. Já se nemůžu vůbec soustředit. Dobře, já ti to vysvětlím. Oni jeli z dovolený. A já tohle znám jenom taky z vyprávění, já si to nepamatuju. A jak měl prostě otevřený to okýnko, protože nebyla klimatizace, tak ti na půlku toho obličeje foukal ten vzduch studený a jemu to ofouklo ty nervy a prostě mu spadla ten ksik, takže on si musel mrkat okem, normálně jakoby růčo, protože... To je jako když měl prostě, dneska máš elektrický okýnka a dřív si měl ty kliky, že jo? Tak on tohle měl na víčko, prostě musel růčo normálně. A tam byly podle mě ty kliky v tom autě, v tomhle Espajzu fakt starým, co jsme měli. To je MPV, hele. No jasně. Pozor, jo. To je praktický auto, jak se nás do něj narvalo osud. Rodinný vůz. A tohle podle mě tohle ještě nebylo v tom Peugeotu, ale teda v Peugeotu. To bylo v Peugeotu a ne... Sakra, teď jsem se do toho zamotala. Takhle zhruba. Pravou rukou za levým uchem se Peugeot a pak jsme měli ten velký, co jsem říkala, že to bylo? Espice. No. Děkuju. Tak tohle podle mě bylo ještě v Peugeotu, kde přesně byla ta ruční klika. Jezdili jsme jenom ve 4, to se jezdilo víc autama. A tam si myslím, že se mu tohle stalo a prostě mu tam ty nervy jakoby přestaly fungovat na půlce obličeje. Můžu, až budem u vašich na tajňáka třeba vzít fén a foukat tátovi během oběda na půlku obličeje. Zkusíte si to ještě pořád umí. Fén. Má teplý vzduch, tohle se stane tím studeným, že nastytne. Náš fén umí studený vzduch. Jo, to je pravda. Tak jo, zkus to, uvidíme, o fénech něco vím. Uvidíme, co ti na to řekne. Ale no, takže, a teď jsem se zamotala k té kameře. No. Takže koupili kameru a natáčeli všechno. Táta je prostě vloger. Máma taky. Miluju. Tvoje máma? Jo, a my jsme byli v Chorvatsku a to už mi bylo určitě 18, byl tam s náma i brácha a byl tam s náma 2 moji kámoši, prostě jsme byli 4 kluci, že jo. Krásu, tvůj brácha. Když to by bylo 18, tak to se divím, že s váma ještě na dovolenou. No, to byl takový jako reunion. Mm-hmm. Víš, to bylo takový to po letech jedeme zase všichni. Jo. Jo, no a prostě pařba, že jo. A teď ten kamarád točí a střihá, takže z toho potom udělal jako vlog
A teď tam prostě ta party, furt se něco dělo a do toho střihnul ty vlogy ty mojí mámy. Dnes máme krásné ráno, slunce vyšlo v 5 hodin, já jsem se byla podívat na východ slunce, ty naši kluci ještě spějí, protože večer byl náročný. A teď prostě komentovala to, že my jsme že klasicky přišli jako úplně jako hotoví. 5 ráno. No jasně. Tam jako se stalo bráchovi to, že jak se vozí jídlo, tak se vozí i pití. A táta bral vždycky klasicky jako 5 slivovice. Jo, nebo jabkovice teda. No a brácha přišel, ráno jsme přišli jako z diskoték a myslel si, že to je voda. Takže takový 2-3 roky si dál než zjistil. Ty to poznáš. No nepoznáš. No ne, když to ty máš ten sucháč, jo. Jo. Potřebuješ se rychle napít. To na sebe otočil a pak mu to došlo, no. To se stalo tomu kamarádovi naší na té svatbě, pamatuješ? Taky se takhle napil a pak říká, tak teď jsi mrtvej. No jasně. A byl za chvilku, ne úplně, ale museli jsme ho odnášet tam. Tak to asi bylo u tvýho bráchy podobný tenkrát, ne? Ty krása, to je nebezpečný, no takže jako, to není jednoduchý. Jako vlogy mámy a táty jsou úplně legendární, miluju prostě. A můj táta to dělá ten do dneška. Ten voice over k tomu, že jo, vždycky. To je jak nějaký dokumentární film prostě. My máme takovou hlášku, co vždycky táta říká, že jo, můj. Počasí perfektní. Vlastně tak začínáš tím, jako dneska vyšlo slunce. No a pozor, jo, my jsme v tom Chorvatsku. Počásko. Protože takhle, abych jenom to uvedla na pravou míru. Moje babička je z Jugoslávie. No jasně, vy tam máte kořeny vlastně. My tam máme kořeny. Takže... Dobr dan. Můj táta uměl velmi dobře chorvatsky. Teď už to asi jako zapomněl, ale prostě on mluvil plně chorvatsky, protože babička mluvila plně chorvatsky. Nezapomněl to, já jsem ho slyšel někdy. Ještě jo? Jo. Možná něco vyprávěla. Myslím, že jako už to není to, co to bývalo, když jsme tam jezdili každý rok, že jo, ale prostě přes nějakou známou tady rodinou x kolen tam mělo být nějaký ubytko prostě. Tenkrát nás vypekla tady Amálka, takže nějak to prostě jako dopadlo, že jsme tam sehnali přes nějaký jiný lidi takovej baráček, do kterého jsme potom jezdili každý rok. Mně to jako malý holce připadlo jako obří vila. To byl 3pokojový barák s kuchyní, kde teď, kdybys tam přišel, si řekneš, co to prostě bylo, jo. A ty tam byla taková terasa a k tomu takový ty, si víš, jak jsou v Chorvatsku vždycky z těch kamenů ty zdi postavený a tohleto. Tak to jsme tam jako měli a muselo se od pláže jít prostě do takového kopce a bylo to za jiným barákem ještě schovaný. Takže výhled na moře nebyl, ale můj táta v těch svých vlogískách vždycky tu kameru zapnul už u té jakoby naší vily, u toho baráčku a šel po takových velkých schodech, to byly vždycky jakoby takhle a schůdek, jo, dlouhý. My víme, jak vypadají schody, ale děkujeme, no že to vysvětlila. Ne klasický. Takhle, jako víš, takhle schody. Uděláš krok nahoru. A to nebyl klasický schod, to když máš chodník velký a vždycky tam je malinký schůdek, prostě takhle. A on vždycky měl pantofle na sobě a já přesně si pamatuju ten zvuk z těch videí, jak on jde po tom štěrku a tam dělají ty pantofle ten zvuk prostě, jo. A do toho, a teď jde po těch schodech, to točí, jak jde po těch schodech a pak najednou a moře. A moře. Počásko perfektní. A moře. Jo, a je to tady. A teď tam prostě vždycky točí to moře, ale je tam strašně dlouhý záběr toho, jak prostě jde těch pantoflí k tomu moři. No, to dneska už by vůbec nemohlo, jako vem si, že takovýhle video vidíš na Instagramu, hnedka swipeuješ dál, to nevydržíš. Hleda, že by tam bylo napsaný, můj táta točí dovolenou. Jo, takový video jsem taky viděl. No. Poskládal jsem vlog z videí, který mi poslala moje mamka. No, to je prostě geniální, to bychom mohli taky něco takového udělat. A pak jsme tam měli ještě pozor jednu věc. V té jedné zdi, tady z těch kamenů, byl jeden z těch kamenů uvolněný. Takže naši ho vyndali, vyhrabali za tím kamenem kus té zdi díru a do ní se schovala, pokaždé, když jsme odjížděli, lahvička, ve které byla rakia místní, prostě pálenka a panáčky do alobalu. 4 dospělí. A brácha, takže 5. 6 i s tím kamarádem, já jsem viděla, neměla, že jo. Teď tam schovávali ty panáčky a tu rakiu a zadělal se tam ten kámen a my jsme jediný věděli o tom, že to tam je a každý rok, když se přijelo, tak se ten kámen vyndal a z těch špinavých panáků, co tam rok byly, to prostě byla tradice. První si dali toho panáčka tý rok uleželý rakii, která v tom skle samozřejmě nic neudělá, ale... Měli jste rituál.
Rituál. Ta lahev tam je do dneška. No taky už to dneska není tak častý, že dneska jako, jak si můžeš jako pronajmout víc věcí, že těch možností je hodně, chceš objevovat, tak vlastně možná to furt děláte, někdo to třeba má, takže má to své oblíbené místo a tam se vrací, ale podle mě daleko častější je, že prostě jezdíš vždycky někam jinam, že? No jasně. Abys toho víc viděl. My jsme jezdili na stejné místo, my tam byli podle mě tak 7krát třeba. Drašnice, taková malinká vesnička. Jako to byla taková ta Nobel rodina, co jezdila prostě do obrovský vily. No vůbec nebyla. My do kempu, do karavanu, jo. A tak to je taky skvělý. Byli jsme rádi prostě, že máš svůj postel. Do karavanu, co Jezdili jsme do karavanu. Teď si říkali, že jste měli svůj pokoj. Ale to jsme byli, to byl ten reunion. Aha. To už nám bylo hodně. Ale jako malej. Do kempu? No jasně. A to je, ty karavan je skvělý, když jsme byli v Austrálii, jsme taky měli karavan. No. Ale myslím, že dneska ty kempy jsou trochu jiný, než bývaly dřív. To je pravda. Ale jako na tom zážitku to neubereš, jo. Já jako dítě to miloval, takže jako to je úplně v pohodě. Prostě v tu dobu to pro mě bylo skvělý. No jasně. Ale přesně si pamatuju, jak jsem chodil mejt to nádobí. A jak neseš ten lavor a teď tam máš to špinavý nádobí, napustíš to tou vodou, dáš tam ten jed a teď to myješ v té špinavé vodě. No jasně. Tak to vlastně vůbec neumíš. A takhle jsem měla nádobí normálně, dřív. No jasně. Furt. Jasně. I doma. A tohle přesně mám tuhle vzpomínku, jak s mým taky jako bratrancem přes koleno, tam stojíme a myjem to nádobí, aby jsme večer mohli na trampolíny, že jo? No jasně. Musíš se to hezky odmakat. Jo, ty autíčka. Se chodil na promenádu, že jo, se vyráželo vždycky. Tam se jezdil na těch elektrických autíčkách. Jako pro mě trampolín byl highlight vždycky. Tak to je pro všechny děti, večera. podle mě. Já měla ty autíčka. A ještě si vzpomínám, že jsem takhle jednou zařídil našim skvělý zážitek, že jsme přijeli na dovolenou první odpoledne, šli jsme k bazénu a já rovnou jsem se jako rozhodl, že ukážu, že jsem akrobat. Salto. Skočil jsem salto, rovnou jsem to vzal prostě nosem a rovnou se jel do nemocnice. Máma ještě nestihla ani do té vody. Vybalit věci. Ona podle mě se ani nepřevlíkla plavky. To je strašný. A rovnou jsme ujížděli jako do toho. No. To asi taky znáte. Doufám, že se nic nestane, že dovolená bude v pohodě. Nebo když už proběhla, že byla v pohodě, jste nemuseli nic řešit, protože to je vždycky peklo. Jako. To se vždycky jenom modlím, aby se prostě nic nedělo. No. Já se ještě vzpomínám na jednu věc, když jsme dojeli tady do toho místa. Tak můj táta je dost specifický jakoby v požadavcí, kterou má na dovolenou. Teď jsme to zažili, že jo, v Thajsku, ale ne, to jako není nic prostě hroznýho, ale vždycky na té pláži musí být sprcha, záchod a kafe. To je jako základ prostě úspěchu, protože já to mám po něm, když prostě si slanou vodu na sebe, tak strašně mi to svědí, nevydržím se prostě nevysprchovat, takže to je takový základ. A pak ještě má jeden velký problém a to je, že v zahraničí není normální chleba. Jak říká táta, jo. Takže on a ta teta, ta kamarádka prostě. Vezli pecný chleba prostě. No ne, chleba se právě nevozil, že jo, pečivo tě nevydrží. Jak to dělali teda? No kupovali tam to místní, já to milovala, to byly ty chorvatský bílý bagety. Já jsem myslel, že si vzali normální suroviny, že tam pekli chleba. No, je to zase ne. Ale při každý večeři to není chleba tohle, to tady není normální chleba. A každý rok prostě tohle téma vyvstalo, že nemají normální chleba. A to v tom Thajsku bylo přece teď taky. Tady není normální chleba. A ještě jsem si vzpomněla na jednu věc, co udělali naši, podle mě to taky dělali každý rok. A úplně geniální věc, což jako dítě, i už já docela, já nevím, 6, 7, 8 letá, jsem to neprokoukla, jo. My jsme jeli na 2 týdny. No. A po těch 2 týdnech, kdy už to bylo, zítra je poslední den. Ten den ráno. Já tuším. Říkají děti, a teď mi byly 3, chtěli byste tady ještě zůstat, že bychom to o týden prodloužili. A teď mi, jo, to je bylo skvělý. No tak my se zkusíme dohodnout, jestli by to jako by šlo. Jasně, že to měli domluvený dopředu, museli mít za první jídlo naplánovaný na celý 3 týdny, dostatek hotovosti, měli hospodu tady, takže to prostě muselo být domluvený, pronajmou tady ten barák a všechno bylo samozřejmě domluvený a oni 2 týdny se těšili na ten den, kdy se zeptají. Mě úplně prostě nadšený a fakt se to o ten týden prodloužilo a my tam jezdili na 3 týdny. To je úžasný. To prostě bylo úplně jako. A vem si to, jak malá blbost stačí, aby s těm dětem, do dneška na to vzpomínám, prostě 20 let. A to díl je už 25 let. A mám z toho do dneška ten zážitek, že to bylo prostě úplně to nejhezčí, co mohli udělat. Jo, to naši vždycky řekli, že jedeme domů a jeli jsme domů. Taky zdravím. Dodnes na to vzpomínám.
Tyhle vždycky před dovolenou. Jak vzpomínáš, kde máš ten šnorchl a brejety, že jo, ploutve. Měla vždycky to v tom pytlíčku. No, ty to jasně. hledáš v tom sklepě prostě. No jasně. Teď tam přijedeš, zjistíš, že ti do těch brejlí teče, že jo. To prostě ten týden Do všech brejlí teče to vždycky. nějak jako vydržíš prostě. No tečí ti tam ta slaná voda prostě do toho. Ty v ploutvích stejně použiješ jednou, že jo, ale prostě zaberou ti půlku kufru. Ježiš, to je geniální. A vozili jste si taky z té dovolený mušle a kamínky, ne? No jasně. I podle mě jako trochu písku. Jo. Nějaký petice nebo Do něco. těžítka, abys to měl na stole. Prostě. No a to už se nesmí, že jo, vůbec odvážet tyhle věci. A my jsme si s bráchou nazbírali ty hezký oblásky, teďka si vždycky vozí, z každý dovolený má kámen, že jo? No, to si pamatuju, když jsme na Srí Lance lítali poslední den a scháněli kámen. Ale vlastně jako, když tě o to tchán poprosí, jak musíš mu dovíct kámen. Jsi neměl prozradit, že to byl poslední den, oni to poslouchají. A to je jedno, podle mě přestal poslouchat ve chvíli, co jsem práskla, že si ťukali při Přesně, tom že... na okno a že měl spadlej v obličeji, takže dobrý, tohle už neslyší. Ale my jsme s bráchou vždycky nazbírali mušle různý prostě a pak jsme měli doma akvárko a tam jsme to házeli těm rybičkám, jsme jim tam udělali prostě chorvatský jako upgrade, že? Aby se cítili jako doma. Tam nežijou tyhle rybičky, viď? Mimochodem, jak jsi zmiňovala tu tajnou skrýš na to pití. Rakiu, no. Rakiu. Tak byl tam třeba jako někdo po tom pole, takže že tam fakt to místo furt je? No tak to místo tam určitě je. Ale byl tam po letech, ano. Ten právě kluk, ten, co jsem se ho chtěla vzít. Jo, a on tvůj už manžel. Ano, můj manžel, přesně tak. Tak se svojí rodinou a 2 dětma, tak tam jeli, aby jim, protože to je prostě pro nás extrémní nostalgie, tak to chtěl té svojí rodině ukázat. Samozřejmě tam přijel, zjistil, že to je mnohem menší, mnohem už turističtější, než jako za nás, kdy tam prostě nikdo nebyl. A chtěl u toho baráku, který je polorozpadlý, už se nepronajímá, najít ten kámen a vypít tu rakiu. A on ho nenašel. Aha. Ale víš proč? Proč? No, protože mu to nepřísluší. To není jeho, to tam prostě schoval táta se strejdou a on jako z dětství někdy si to jako pamatuje, prci pamatuje, to prostě táta se strejdou by museli a oni jediný mají právo to najít a vypít. Takže takhle vznikla komnata nejvyšší potřeby, která se ti zjeví prostě jenom když ji opravdu potřebuješ. No, ano, přesně tak. Ty krásná Rowlingová asi teda poslouchala vaše příběhy tady z Drašnice a pak podle toho to vzniklo. A tyjo, ale já bych hrozně si přála tam někdy jako se stavit. I kdyby to nemuselo být, jako ne tam jet na dovolenou, ale když někdy pojedeme do Chorvatska, tak bych fakt hrozně chtěla tam zastavit a ukázat ti to místo, ukázat ti tu vilu, pokud tam to nebude už úplně spadý a najít ten kámen a vypít to. Jo, jako já mám taky rád vlastně tyhle nostalgické vzpomínky, když jsme byli s kamarádama že na jachtě v Chorvatsku, tak jsme jeli kolem Brače, ostrova. To je pravda. A tam já jsem jezdil s tím svým kamarádem a prostě to je ten bar, kde jsme prostě pařili, to je ono. A on tam taky ten kámoš jezdil potom i jako sám, jakože s rodinou a to vždycky mi posílal fotku z toho baru. A to je právě hezký. A mně se strašně líbilo to, že naši, ty dospělí, tam schovávali ten alkohol a mě fakt bylo málo, takže jsem si říkala, já si taky něco schovám. Takže pozor, tam je ještě jedna schovka. Ta přísluší mně. A řekneš, co to je? No tak kámen, ale je tam řetízek. Aha. Já jsem tam vylovila řetízek s těma brejlema, co do nich zatejkalo. Našla jsem řetízek a ten jsem tam schovala a už jsem tam od té doby nikdy nebyla. Takže a já vím, kde je. Přesně tam takový schody a tam je druhý kámen zleva. Jo, tyhle věci ty si pamatuješ, no, to je pravda. To je ale jediný, co jsem měla včera k obědu, vám neřeknu. Jinak jako občas je to trouble, ale co jsem měla na sobě přesně v tenhle moment, když jsi mi řekl tohle, tak jsem měla tohle tričko, to si vždycky jako nechápu. No, tak zase talik ne, ale pamatuju si, co jsi mi řekl, to jo. Co jsi měla na sobě v tu chvíli, to netuším, ale jedno z těch 5 triček, co furt nosím do kolečka. Co jsi mi řekl, ty hajzle? To ne, to bych tě neřekla. No, tak pojďme si říct, já jsem slušná. Jasně. No. Jasně. Poslouchají to i děti. Přesně. Zdravíme vás dozadu, ale podle mě takhle. Jestli rodiče poslouchají podcast, tak ty děcka mají vzadu v uších už dávno něco jiného, takže to je v pohodě. Pravda. Takže asi užijte dovolenou v rámci možností, ať je to co nejméně hádek a co nejméně průserů, co nejvíc užitá dovča, sluníčko, ať vám neprší, máte hezký ubytování. A chcem se jenom rychlosti vrátit k tomu mému artefaktu, nebo Určitě. Ne? A tohle možná jsme to měli říct na začátku, to jste si měli vzít na cestu. Ale ono se to bude hodit i na té dovolený. Ale tak asi Kinedrel máte, že jo, to je klasika.
Ale tohle to je teda... jak to vlastně vzniklo, že jsi tohle to přitáhla domů, tyhle homeopatika? To jsou homeopatika, které já jsem viděla na Instagramu a mluvila o nich Tereza Ramba. Aha. Jmenuji se, pro ty, co jenom poslouchají, sedativ, což zní trošku divně, ale je to jakoby Je to super. Je to na takový jako úzkostnější stavy a když člověk prostě trošičku v nějakém presu a v náročnějším období, což zrovna podle mě dovolená může být, a dá vás to pod jazyk, je to takový sladoučký, dobroučký, dáte si to 3krát denně a mně se líbilo, protože tam pod tím byly komentáře od ženských a bylo tam, mě na tom nejvíc baví, že ty velký problémy jsou najednou jenom malý problémy. A to jsem si říkala, tyjo, to zní jako něco, co bych potřebovala. Takže to teď zkoušíme prostě, no. A... Já jsem někde viděl úryvek toho rozhovoru, ona říkala, bylo období, kdy jsme toho u sebe měli plata. Plata. S mamkou, že to měli v kabelce vždycky. Takže říkám, tyjo, tak když to říká Tereska, tak to potřebuji zkusit. Takže jsem to přitáhla domů a zatím jsou velký problémy, tak uvidíme po nějaký další době, jestli to bude mít účinek. Prosím vás, myslím si, že i v autě oceníte a kdekoliv jinde, kde nás posloucháte, a děkujeme za to, klasických 10 vteřin ticha. Pojďme na to. Protože to je něco, co rozhodně nesmí chybět. Už tam budem? Za chvilku. No, jako... Promiň, zapomněla jsem na to jednu věc ještě. To moře. No. Když jsi poprvé viděl moře, No. tak my jsme jezdili takovou cestou, kde jsme jeli vnitrozemí a pak byla, a my jsme tomu říkali, ta zatáčka. Aha. Jo? A to byla silnice, teď už tam není, nebo takhle, musel by se sjet z dálnice. Jo. A kolem té silnice byly obří kameny. A ty si projel těma kamenama a bylo tam moře. Jo. A my jsme vždycky, jak namalovaný, veď. Jo, a my jsme vždycky kamera a byla připravená písnička. A kolikrát má táta natočený tohle video, tu zatáčku? No tak, po každý, že jo. Vždycky. A byl tam 3, 2, 1. A jsme říkali, dobrodošli. A teď táta začal chorvatsky, že jo, všechny tyhle ty prostě ty. No a byli jsme tam. Tak jestli tam míříte, dejte si nějakou dobrou pléskavicu. Závidíme vám to. Užijte si dovolený, užívejte léto, buďte dál s náma, jsme rádi, že sledujete, posloucháte náš podcast, fakt si toho moc vážíme. Budeme rádi, když nás budete odebírat, aby vám neunikly další díly. Takovýhle možná nějaký cestovní témata přes to léto bychom mohli společně dát, takový malý speciálky, protože víme, že toho je hodně, že sluníčko vás bude tahat ven, nebudete chtít sedět tak dlouho a poslouchat, tak to bude taky odlehčenější. Na druhou stranu je fajn si pak zalízt do chládku. Něco pravda. si pustit do uší a v chvilku si odpočinout, tak budeme rádi, když to budeme zrovna třeba právě my. A já mám taky takovou klasickou hlášku z auta, mně se chce čůrat. Jo. Bude už benzínka, mně se chce čůrat, prosím Ty vás. kráso, ne, nezastavujeme. Teď si všichni vyčůrejte, pak nezastavuju. O 10 minut později. Tati. Mně se chce čůrat, ale ty, když prostě fakt ta benzína není, že jo, když jedeš, jako v Česku to je každou chvíli, že jo. Ale potom, to si pamatuju, to byly dlouhý minuty. Mě pak začínají bolet zuby, když už to je fakt špatný. Když se ti chce čůrat, tak tě bolej zuby. No a to už je, když jsi fakt v extrému, jako. Jak ty vždycky skáčeš už, tak mě pak začaly už bolet zuby jednou. Co se stalo? Jsme museli zastavit uprostřed Vídně, jsme hledali hospodu tenkrát. Takže když jsi u zubaře, on se tě ptá, jestli tě bolej zuby, tak... Jenom když potřebuji čůrat. Když potřebuji si na záchod extrémně. Ne. No tak to se dělo. To je taky blbá věta, to je pravda. Co? Potřebuji čůrat. To je hodně blbá věta, tak snad benzínka je v dohlednu a ne v nedohlednu. Užijte si řízky na pumpě, miluju. A napište nám, jaká byla ta vaše dovolená, jestli jste třeba letos zažili něco takového vlastně nostalgického, třeba se svýma dětma, protože je pravda, že já bych tohle chtěla taky, jenže tam prostě už bude tablet. No. Víš co, boku, či mě prostě na film, místo aby koukali z okna a počítali, kolik žlutých aut projede. Nejlepší hra. Nejlepší hra, ne červený, ty jsou všechny, ale žlutý hledej, ty máte prostě na celou cestu, že jo, protože těch jezdí málo. No jasně, no, zabavit prostě děti bez těch technologií na tu a hlavně, víš, to je jiná hrozně, liga. Víš, co bylo hrozně nefér? Slovní fotbal jsme taky ještě hráli. Jasně. Že A víš, co bychom hráli ještě my? Že máš jako znělky, to už jako teď, jako to si můžete zahrát teď, ale že si pouštíš znělky a hádáš, z čeho to je. To je taky strašná zábava. To je dobrý tip. A my hráli ty barvy. Jo. Kdo bude mít nejvíc aut?
Chápeš, jak to je geniální, že táto s mamou si vzali modrou a červenou, brácha bílou a já tam s tou žlutou prostě vždycky prohrála. No prči! Sakra. Tak jsem to vykompenzovala paní Kapadlákovou v dospělosti. Mám ji tady pořád. A prostě žlutý auto budu vždycky počítat jenom já. Tak díky moc, že jste sledovali, poslouchali a jsme v pohodě? Já myslím, že jsme v pohodě. Tyjo, mě se chce fakt čůrat. To je v pohodě, žlutá barva je moc hezká. Ty jsi hrozný otloukánek. Ale víš, že mi to všechno dochází až tak jako v dospělosti tohle, že vlastně to nebyla náhoda. To prostě oni schválně na mě, ale zabavilo mě to, že jo. Že jsem chvilku mlčela a hledala jsem žlutý auta, který prostě nejezdějí. Protože prostě jako, aby Barunka chvilku mlčela, to takových momentů moc nebylo. No tak knížka a žlutý auta mě zabavily. A máš 12 hodin, hele. Jak nic? Ty jo, a víš, co jsem si ještě vzpomněla. Každý video si dovolený začíná tím, že my jsme vymýšleli jakoby pokřik té dovolený. Ty vy jste to měli fakt jak táborovou hru. Jo, to bylo super. To je super. A bylo to, my jsme vždycky říkali drašnice, drašnice a pak někdo musel něco říct. Takže by to bylo třeba těšíme se velice. No a to velice bylo vždycky. Vylejem si palice. Přesně. Taková anebo, jako verze 18. A brácha vždycky říkal, zašnurchlujeme si velice. A vždycky každý z nás musel vymyslet, co tam budeme jako dělat. Prostě. Svědí mě zadnice. No jasně, a my tam měli jenom to slovo velice, takže jsme nebyli tolik kreativní. Yeah. A jenom jsme tam přidávali tohleto slovo mezi, jako co teda. A to je, tím začíná prostě každý video z té dovolený. Protože táta potom ty malinký kazetky vzal, přenahrál to na ty velký kazety a tam bylo vždycky Chorvatsko 1998. A já potom v zimních měsících, moje nejoblíbenější činnost bylo koukat na tyhle kazety pořád do kolečka. No dneska máš plný mobil videí, fotek, že jo, ale jako tohle jsou poklady. Ježíš, já už musím udělat to, že půjdu na tu půdu k našim, vezmu tyhle všechny VHSky a než už to přestanou ty lidi dělat, tak je přehraju na nějaký prostě jiný nosič, protože tohle je prostě chci jednou holkám pustit. Tak to já jako na chatě na půdu určitě nepůjdu. To jako nikdo nemůže nutit. Tyhle, tam jsem byla, no. Tam toho nenajdeš. To je mazec, viď? To je mazec. To je krásné. No tak jo, za chvilku přijde jídlo, lidi. Jo? Yes. Můžu jít čurat? Až za chvilku, nezastavuje. Tak se s váma rozloučíme, vy co to posloucháte, až sem. Se mi hrozně líbilo, jsme byli na chatě s rodinou a ťukali jsme si na zdraví a strejda říkal, ať vám jde život. Pamatuješ? Jo. Tak ať vám jde život, lidi. Čau. Mějte se.